Dobrý den, vážení diváci. Dnes se podíváme, jak funguje jeden z největších českých vysílačů, a to Praha město, který znáte spíš prostě jako Žižkov. Cestou do Prahy jsme stačili probrat, že Honzovi Kurzovi, který pro vás pořad točí, je téma velmi blízké. Pro mě to jsou určitě nostalgické vzpomínky. Jako já jsem o radiokomunikaci dělal 13, dá se říct, necelých 14 let, že dřív to bylo trošku o něčem jiným. To byly analogové vysílače, dneska to jsou všechno digitální. To je trošku o něčem jiným malinko. Úvodem bychom měli vysvětlit, proč se jako prvnímu budeme věnovat zrovna Žižkovu, a ne třeba Ještědu. Začínáme na tomto místě z toho důvodu, že vysílač Praha město slaví v letošním roce 20 let od svého spuštění. Stavba věže, kterou vidíte za mnou, začala v roce 1985 položením základního kamene. Je to samorostná konstrukce pana inženýra architekta Aulického, který je autorem té věže a spočívá v železobetonovém základu a v tom systému samorostných ocelových věží. Byla vyhloubena 15-metrová jáma, do které byl vlastně vylit železobetonový monolit, který slouží jako těžiště a základna. Do výšky, kam se až dalo dostat s klasickým jeřábem, což je na téhleté fotografii, se dělalo všechno klasickým jeřábem a potom jeřáb stoupal společně s tou stavbou. V té pruhované laminátové části, která je úplně nahoře a ve které jsou umístěny antény pro digitální televizní vysílání, tak úplně nahoře je kyvadlo, které slouží jako protiváha a jako tlumič kmitu toho anténního nástavce. V roce 2000 byl typický technický vzhled věže doplněn miminky výtvarníka Davida Černého, které se setkaly u pražské veřejnosti s pozitivním ohlasem, a proto si je naše společnost zapůjčila na 20 let, aby dali trošku lištější ráz té ryze technické stavbě. Můžete navštívit vyhlídku s krásným panoramatickým výhledem na Prahu, která je uprostřed ve výšce asi 93 metrů. Nicméně my se dnes podíváme ještě výš, kam veřejnost normálně nemůže. Podíváme se do výšky 113 metrů. V minulosti původní televizní vysílání bylo vysíláno z vysílače Petřín. Jak sami vidíte, je to věž, která je relativně nízká a pokrytí z Petřína zdaleko nepokrylo novou Prahu a celé území Prahy, i když byl později dostaven potom vysílač na Cukráku. Proto Žižkovská věž slouží k dokrytí Prahy všech jeho zákoutí televizním signálem, tak aby všichni Pražané měli dostatečný a dobrý signál pro příjem televize a rozhlasu. Tohle je pracoviště centrálního dispečinku, na kterém kolegové hlídají provoz nepřetržitě televizního a analogového vysílání, jak rozhlasu, tak i televize. Za mnou je vidět monitorová stěna, kde probíhá vizuální kontrola vysílání z jednotlivých vysílačů. A to centrum dispečinku je umístěno tady uprostřed, kde můžete vidět například přehledovou mapu rozhlasových vysílačů, které provozujeme. Dole jsou monitory od technologií televizního vysílání, v tuhle chvíli už jen digitálního. A úplně napravo jsou potom monitory od distribučních sítí a kompresních technologií, to znamená o technologii, kde se vlastně vytváří jednotlivé digitální multiplexy, kde se zbíhají signály z jednotlivých televizních studií, dochází k jejich míchání, jejich zpracování a odtud potom už se rozesílají po všech vysílačích v České republice, odkud se vysílají k divákovi. Kolegové vlastně tady tvoří takovou tu první frontu monitoringu a dispečinku, to znamená zasahují v okamžiku, kdy se cokoliv v síti děje. Na obrazovkách se jim automaticky ukazují alarmy, alarmová hlášení, která jim signalizují potenciální problém, a kolegové mají možnost operativně zasáhnout, zaměnit technologii, to znamená přepnout na záložní technologii, na záložní vysílače, mají možnost ovládat naše energetické systémy tak, aby vše fungovalo precizně, mají možnost dálkově je přepínat regionální vstupy jednotlivých televizí a spoustu dalších a dalších operací, protože my už dnes vlastně na jednotlivých vysílacích střediscích, na těch kopcích de facto už nemáme obsluhy,
a veškerá technologie běží dneska už bezobslužně a je ovládána právě z tohoto pracoviště. Datové služby mají v tuhle chvíli separátní dispečink na Pražském Strahově, nicméně to dnešní natáčení zde už je v podstatě deniéra, protože celé tohle dohledové centrum se bude rozšířovat a modernizovat, bude se slučovat právě s tím strahovským dohledovým centrem našich páteřních přenosových sítí, tak aby vzniklo jedno moderní centrum sdílené, kde budou kolegové mít možnost sdílet informace jak o našich datových sítí, tak i o televizním vysílání, protože ty dvě služby mezi sebou velmi souvisí, protože právě naše datové okruhy používáme pro přenos televizního signálu od headendu, od toho centra pražského k jednotlivým vysílačům. V analogovém vysílání před 10-20 lety bylo normální, že jeden vysílací kanál, jeden vysílací kmitočet byl přiřazen jednomu analogovému programu a tím to vlastně končilo. Digitální vysílání se liší od toho analogu tím, že na jednom vysílacím kmitočtu můžeme vysílat až několik, v dnešní době třeba typicky 5, ale do budoucna až třeba 20 televizních programů využívající jeden společný kmitočet. Tohle je vlastně to zařízení, ve kterém se jednotlivé programy ze studií, tak jak je vidíte na své televizní obrazovce, skládají do jednoho programového toku a jedním vysílačem prostřednictvím jednoho kmitočtu se vysílají divákovi. Tak nyní se nacházíme v samotném srdci digitálního televizního vysílání v České republice. V téhle místnosti se nacházejí centrální headendy, čili centrální technologie multiplexu 2, čili komerčního multiplexu, a i multiplexu 3, který naše společnost provozuje. Genus Plus přichází po datových linkách a přichází tady do těchto modulárních kodérů a tohle je ta jednotka, ve které se ten program z vašeho studia zpracovává a vkládá vlastně do celkového programového toku multiplexu 3. A takhle sestavený programový multiplex potom odchází přes naše distribuční trasy na jednotlivé vysílače, odkud je vysílán divákovi. Za mnou můžete vidět už jenom půdorys prostupu mezi vzduchotechnikou a bývalým analogovým vysílačem. Pro vaši představu, ta zakrytovaná část, takhle velký byl půdorys analogového vysílače, který vysílal jeden jediný televizní program. A jak jsme dole viděli ten obrovský prostor, který zabíral analogový vysílač jednoho jediného analogového programu, tak takhle vypadá digitální vysílač dneška. Vysílač, který svým signálem pokryje celou Prahu, vysílač, který vysílá na jednom kmitočtu 5 televizních programů. Vedle sebe tu vidíte 3 vysílače všech 3 digitálních multiplexů České republiky, takže vysílání 11 programů pro občany Prahy a nejbližšího okolí. Celé tohleto patro je dedikováno pro digitální televizní vysílání i do budoucna. Signál, tak jak jsme si řekli, zase v přízemí z digitálního headendu, kde se poskládají všechny programy do jednoho programového toku, přijde sem do vysílače a odtud je vysílán. Máme tu vysílače všech 3 multiplexů, čili v současnosti 11 televizních programů a tyhle ty 3 kmitočty, tyhle ty 3 multiplexy se musí spojit do jednoho, do společné antény. K tomu slouží zařízení, které vidíte tady vlevo ode mě. Ten labirint je soustava filtrů a združovacích mostů, které slučují všechny ty signály dohromady. A na výstupu, to je ta úplně nejzazší trubka, jsou vlastně už všechny signály poskládané do jednoho vysokofrekvenčního signálu a ten je potom veden do antén, které jsou nad námi, úplně na vršku v té červeno-bílé pruhované části vysílací věže, kde jsou vysílací antény pro televizi digitální. Tyhle trubky jsou vlastně koaxiální vedení. Tak, jak znáte z domova koaxiální kabel, kterým máte připojenou anténu ke svému televizoru, ale kde je samozřejmě daleko menší intenzita signálu, tak tohle je to samé, jenom v robustnějším provedení pro velký výkon. Kdybychom se podívali dovnitř těch měděných rour, o kterých jsme hovořili, tak vypadají právě takhle. Uvnitř vnitřní vodič, který vede hlavní energii a sínící vodič mě. Tahle nezapojená rozhraní jsou připravena na další vysílače, dalších multiplexů, ve kterých vám dáme, doufajme, televizi ve vysokém rozlišení. No, musím říct, že po 20 letech, co jsem teda dělal ještě na vysílači, ještě je teda opravdu ta technologie šla hodně dopředu a nedokázal jsem si tenkrát představit, že by to až takhle bylo malinký. Když ty obrovské skříně, které vypadaly pomalu jak vagón, se změnily v takovouhle krabičku.
Možná se vám zdá, že staré analogové technologie byly zajímavější, poetičtější, nicméně my netrpíme žádnou nostalgii, naopak jsme pyšní na to, že můžeme služby pro vás provozovat na nejmodernějších špičkových zařízeních, na digitálních zařízeních. A příště se podíváme na podobná zařízení na televizním vysílači Ještět, která zajišťují signál právě pro vás doma, pro televizi Genus+. Těším se moc, na shledanou.